Protože s číslem 101 samozřejmě posádku Jiří Teska a Katka Tesková tady vítáme, rozhodně ne, vidíme rozhodně ne poprvé, ale Teskovi, kde máte Trabanta? Jak to, že jsi tady s favoritem? To je jenom plechovka právě. Tak příští rok zase třeba s Trábíkem a tentokrát zase jenom tu pravidelnost, tak příště zase Novostrejka s Trabantem. V každém případě držíme palce letos s tím favoritem. V těch pravidelnostech. První rychlostní zkoušky v rámci historiků a tam se zdá, že když jsme tady mluvili o... Tentokrát velká změna, jejich technika, Škoda favorit. Možná i proto z toho nejsou tentokrát pohárky, ale už vyzkoušeli si i pravidelnosti. Vešli se nám pod 10 000 trestných bodů, těsně ale vešli.